A vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Dneska jsme výjimečně na žebříčku, a to proto, že máme poslední den měsíce. A já se bych se opravdu chtěl dostat na tu desítku, aby jsme dostali o jednu zlatou normální kartu navíc. Takže to asi třetí pokus, to se to pokouším dostat na desítku. Doufám, že se to teďko povede. No, tím podle karet to tak moc nevypadá. Možná jsem měl vyhodit i ten flame kanon. Co se dá dělat, no? Mám stejný portál, no, tak to bude nepříjemná varianta mága. No, riskneme to. Jo, má to samozřejmě. A zahraje tu novou kartu, nezahraje. Teď potřebuji, aby mi ten Spider ten přežil. Opravdu to potřebuji, protože nemám další mechy a tady naši technikové jsou bez nich hrozně smutný. No, takže doufám, že se mi před tou půlnocí, oni to ukončují někdy dřív, takže předtím, než ukončí tenhle měsíc, takže se mi podaří na tu desítku dostat. Jsem tomu věnoval večer, odpoledne kousek. A je to docela nuda, že to nemůže hrát, když chce. Nutěj ho před koncem měsíce. No, tak to bude. Tempo mágu. Dokonce, když zahraje něco pěkného na Flame Cannon, minci. Tinkertown Technician, no. Bylo příjemný. No, sakra, no, tak to je trochu horší. O, šdibec horší, no, takže... Flame Cannon. Bylo nepříjemný. Byl docela výnosný. Unstable Portal, tenhle stop pro něj. Stál mě kartu a mince, ne kartu, stál mě 4 kusy many. Bude vám kouka muset trošku měnit, pravděpodobně. Mirror Entity, já to nemám bohužel čas. Jeden. Já to vyměním toho Spider Tanka, to je jednoznačný, takže ještě druhý ho tam přihodíme. Tohle je nebezpečný, když mu to posiluje. Tak, jsme bez mince. Příště budeme mít 6 kusů many. Mirror Entity by bylo možná docela dobrý mít aktivovaný. To není. Zkusíme dát... Jestli to je counterspell. Counterspell to není. Proč mi to tady nesmazalo counterspell? Když jsem dal spare part. Flame strike. Tohle je blbý. Mám jenom jedno tajemství balíku, takže jestli mě zabije flame strikem tohle, tak nebude nic. Tady ne, jsou tam nějaký mrazití, tenhle ten mák, se mi nelíbí moc. A pětka je pěkná od něj, to oceňuju. Tak se nám vzdal, dostali jsme se na desítku proti podivnému mrazícímu mágovi. Tak a myslím, že na další postupování nemám energii. Já se každý měsíc rozhoduju, jakože bych měl až na tu pětku dorazit. Ale vždycky to nechám na poslední den. Pak už jaksi není čas. A myslím, že by se to docela vyplatilo, protože rozdíl mezi zlatou epickou kartou a zlatou rare je to zdíče prachu 400, když to rozložíte, a to už... nebo 300, 300.
Je rozdíl, to už za co stojí. No nic, tenhle ten měsíc na pětku už plát nebudeme. Možná příští, možná, spíš ne, spíš se vrátím k aréně. Tak jo, tak se mějte a v dalším díle uvidíte odbírání krabice. Tak čau.